Vole, to má zát, to má zátah to Vencovo, vole. Báca stačí dost, vole. Cože? Ta báca stačí taky dost. A jo, já neříkám, že ne. Ještě takhle. Už ten den hned, viď? Se jde rozjet, ne? Stačí, že hlídat, jo? To někdo na té promluví a se žinde, jo. To skáče dobře, vole. Díra? Díra? Tam moc moc blízko tlumiče, tohle to mají to zkrátit. To nerozhodí zase, vy. Ne, dobře, aspoň se objeví chyby tady. Yeah.
skuter teda, ta s tou přetržku peru. Ale jinak se tím nekoule skuter. A když si byť, tak je to super. No, já jsem morat, to jsme jezdili docela dlouho. Já počím, napojím. Ale rukem na to. Jo, to už nechal. Já furt chci za to tahat, ale jsem si vzpomněl, že já nevím. Já ho posadím. Já ho sledím, to je jedno, ale posadím. Chodí můj důvod.
padnu na hubu ještě a... Jaký vyčachlej! Teď je unavenej. Ale stíháš, vole! Ještě ti mohl skočit na záda, veď aspoň. Nebylo, ještě nevím, že jo. Tyhle diváři, to se pozabíjí samotný, jo. Jo.